pánové, děkuji, učtivě. Děkuji. Děkuji, učtivě, dobrý večer. Prosím vás, tak televizická nějaká vědecká společnost dělala průzkum manželství v rámci nespokojenosti, nebo až bych řekl nešťastných manželství. Dělali asi 10 000 párů a ty poznatky, ty jsou šokující, jsou ohromující, podle mě teda aspoň, protože se ukázalo, že to hodnotili muži a ženy a dávali to na nějaký stupnici od jedničky do desítky a já nevím co, to je jedno. Prostě tam, kde se ukázalo, že v tom manželství ty muži zejména, když nejsou šťastný, tak umírají. No, až se smějete, no. Zejména na mrtvici. Ale o 70% víc, než když jsou docela spokojený. O 70%. Je to na úrovni intenzivního kouření, nezdravého stravování a nulového pohybu. A ten průzkum dokonce ukázal, že víc ohrožený jsou mladí. Mě uklidnilo. Do 50 to je ještě horší než po 50, no tam už ten chlap si zvykne asi, ale do 50 ta úmrtnost mužů, který jsou nešťastný v manželství, je o 70%, přátelé, vyšší. Když se podíváte, průměrný věk u nás, muže je 75, ženy 80. Utejraný.